A Peťo, kam to vlastně jedeme teda? Jedeme na nejvyšší vrchol Vysočiny, 9 král. 800 metrů. Má pravdu. Jo. A Ráďo, jak ty to vidíš? To vidím velmi pozitivně. Paráda. No tak. Já jsem se vyspal po půl roce dneska. No, výborně. A jak spal Číča dneska? Já to jsem čekal. Já co o nás budou psát a vyprávět, snad taky budou si umět zpívat a tančit na stole. Jako my. Jaká skála. Je za stole. Kdyby cesty mohly povědět, kdo po nich jezdil tam a zpět, trabanty i tanky. Takže co z nás vypadne, pánové? Hurá! Tak co? Jsem to triku důsledný. Ukáž? Ne, vůbec. Ty pruhy tě nedělají takový hubení. Ještě v černým to tady zeštíluje. O nás budou psát a vyprávět. Snad taky budou si umět zpívat a tančit na stole. Jako my. A už taková pěkná poňačka místí asfaltka. Jo, dobře, jo, tak tam se dá je. Tak, no. Dáme si na triko, triko trikoloru. Úplně volně. Když to neděláváme často. Si dáme k tomu ten to neděláváme často. Dáme si na triko, triko trikoloru. Když už to jednou máme za sto. Když už to jednou máme za sto. Kdo ví, co bude stát? Mám to tam. A vyprávět. Myslím, že stačí. No jejda! Tak krásně jedem lesíčkem a najednou rástá mítinka. A ono je to panoramatické stanoviště s výhledem na srdce Vysočiny. V pravé straně 9 skal. Raz, dva, tři, no i 9. Jo. A to je hlavní hřeben, jo, samozřejmě. Ten takzvaný vysočinský ledovec. Aha. Takže my si taky objedeme a hurá, do poličky. Chlapka, dobrý rejo. Nevymýšlel jsi rádi, jo? To. Říkal pravdu? Říkal pravdu, to se dá. Tak to jo. Tak Čičo, kam teda pojď na to pivko? A dáme Plzeň nebo dáme Ježka nebo jaký dáme pivo dneska? Poličku, to by to nějak chutná nebo? No tak jistě. A není lepší Budvar? No, to už je otázka. Dobrá. No. Hele, počkej. Tady něco vidím. Vidí. Není to restaurace Klub Polička, to je hned tady. No. Tak to si Čičko, tak jsme tady. Jsme tady hlavní cíl, tak se jde do pít. Teď jenom něco do pítu. To bych chtělo. Ale hledeme po ptáka, ale je vole. Jasně. Hurá! Ano, jo. Tak na zdraví, pánové. Tak to bude. Když mi osud dává za uši a smutek drtí kosti na duši, je naděje to jediný, co mám. No pořád za nosem.
pak začnu Bore. Zase bojovat a přestanu si rány litovat pro svůj život musí každý běžet sám protože to nevzdám a tak to je doletím ke hvězdám. Čechy, Morava a auto jede, hurá! Peťo, ty tady vybíráš daně na, té, na tom hraté hranici? Slo. Slo, aha. Aha. Takhle to je teda. Hmm? No jo. No, brum brum. Brum brum. Co to tady je zase žranici tohle? Uleveli v sauně a ty jířivce, tak musíme. No tak to. Jsme vydali, tak asi dneska ale nezubnem teda. Pořádně to rozjeď, hupni! Tak co to bylo? Rozjeď to a hupni, fakt, teď to je hupni! Rozjeď to, Ráďo! Rozjeď to! Z rádia hráli Kelly Family. Mobily tenkrát ještě nebyly. A když se řeklo v pět, tak bylo se v pět. Za barákem na pár tajných cigaret, kazetový přehrávače, papír místo počítače a všechno řešilo se osobně a hned. To tady je. Žádná facebooková zeď. A tenhle ten svět byl lepší než teď, ale nebude to zas až tak zlý. Svět se jinak točí, těžko se zvyká. Jenom mi netvrd, že se tě to netýká. V televizi pobřežní hlídka, Beverly Hills 920, na VHSkách číslo 5 žije. Nejlepší auto byla tenkrát Felicie. Čágo Beloši, pojď, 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 dávej. A Gotl s Slavíkem, to se nezměnilo. Internet nosil ještě plínky, kdy vznikly první erotický linky. A tenhle ten svět byl lepší než teď, ale nebude to zas až tak zlý. Tak Peťo, jak to vidíš? A je tam nějaká gábina nebo nějaký Ondra? Ondové Moravcové, trénujou na kolečkáči. No jo. Jaká střelová tam vzdáli. Tady je skladou ten sníh, ne? Neponáží, je to onský. Tady jsou tady přes ulici. Kde ty onské sněhy jsou? Vy tady pěkně koukáte, pánové. Tančíte. Biatlonovou omladinu? Teda, tady se to, tady se to hemží davy úplnými, biatlonovými. Kde nic tu nic. Ale nebude to zas až tak zlý, svět se jinak točí, těžko se zvyká, jenom mi netvrd, že se tě to netýká. A tenhle ten svět byl lepší než ten, dávej, dávej. Ale nebude to zas
čas až tak zít, svět se jinak točí, těžko se zvyká, jenom by netvrd, že se tě to netýká.